Stojíme, díváme se! Zůstává. Davide, tak se posun ty teďko, pojďme.
Carlos!
Cebalor, Jirka Cebalor. Jiříku, už tam střílej někam. Musíte být vidět. Nečekejte, že to vymyslí Váca. Jirko, nesmíš být za ním. Paťo, pojď, už tam startuj! Pěkně, Mati! Váca si jde pro balón, teď hraje taky. Pojď dále, pojď tam, pojď. Sluša. To je ono. Nádherný dom. Modrá bude hrát. Zinej! Pojďte jim pomoct! Kačko, taky, proč jsi tak daleko? Matěj, pěkný. Pojbem, už tam startuj. Nemusíš, jsi tady Tadea. Tome, taky musíš zajít hrát. Vezmem si balón hned. Máš hráča.
musí dát pozitivu, ne? To je obrácení. Dáme obrácení. Do boku, Kači, do boku, Kačko. Tadeáš, Václav, Mirem, pojďte. Co pojď si, ale pro těm stojí za ním, Váco. Morci, ale tady až je tady mezi třema, vy se na něho díváte. Možná tam necuknete někdo do lajny, ale řeknete mu. Honzík, budíš pojď si, pojď si pro balón. Honzíku, vytáhni to do toho boku. Tak, to je ono. Ani se ho nedechlá, já jenom
Domča, Adam, pojďte. Kará Domča, Carlos. Krišti, dobrá připomínka. Hrajeme ještě. Je tam jeden, druhýho. O Tome, pojď. Potenta, nezastavuj se. Má u sebe, pojď, chvíli mi to. Dobře, jo.
Pojď, chlapi tam! Stáhněte to do strany trochu! Ale ty si musíš zavolat na ně! Matěj, chcu balón, zařvi si! Nezvedej to! Hudno, Adam schovanej. Ten schovanej. Matěj, pomůžeme jí! Matěj, pojď, zatlačíme trošku, pojď pomoct!